Zase, pojď hrát, pojď jí hrát! Hofi, pojď, dělej, pojď. Pojď k ním. Honzo, pojď, Honzo, pojď, pojď! Pojď, máš balón, pojď! Thank you.
apostar, vale! Vale, foi, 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 não, foi! Agora, botou de cilhone! Botou de cilhone! Apostagem! Vou tirar, vou tirar. Vamos, vamos, Vito. Dane, pode tady, dane, dane. Čekej doleva, Maro, čekej doleva. Pojďte to vyhraj. Pojď tam, pojď tam. Pojď, Peli, pojď. Ano. Pojď, Peli. Hej, hej, hej. Pojď, pojď hrát, hoď, hofi. Hofi, pojď tírat, pojď. Tak pojď ven. Pojď ven. Pojď, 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 pojď. Nevadí. Dane doleva, Dane. Dane doleva. Máro, pojď tady na sun, pojď. Hofi, tam ti jde, vem ho od hornice. Sám, úplně sám. Dobře, Mico, dobře. Otoč se do hry, klepí svoje, klepí svoje. Svoje prostředek, hej. Áno, vy čistí tady, jo. To si dostaň odsla, kurva. To není jenom do předu. Emil, Emil. Nemáš něco jiný barvy? Vylez trošku, vylez! Dobrý, dlouhý. Jo, Máram na běhu. Srovnej to, pojď! Nalez tam, nesouvej, zůsta, nalezlej! Jo, jo.
Ty to vymysli, Martina, ty to vymysli! Mám záda, mám záda! Uči na to!
Všechno koupat dopředu. Ty vole! Dane, musíme si na tom dát záležet, kurva. Podívej, co z toho je do prdele. Ty víš? Hovno, vole, pod hrádu! Máro, zůstaň tady. Vem si to tam na tričko, Majas! Ani jeden.
Kaldereš. Maňas, roztáhni, maňas! Ano, rychlejš, tak. Tíře, tíře. Zavřený to lajda! Ano, pojď, jež, pojď! Vytni si to. Ale to se nemůže zavírat. Roza, já to bych tohle dal. Už pojď, ale! Nevemeš do ruky, do piči. Otoč se do hry, Marku, otoč se do hry, budu hrát. Valej, pojď svoje. Máme tady volno. Si to musíme do těch soubů chodit, ale. Hraj, hraj, hraj. Ano. Dobře, ale dobře, oba, dobře. Ora, zkus tě zbejky na bány se. Nevadí, pojď, Pojď! Děkuji, děkuji na mě!
za něj, než on tam půjde. No, nakup se mu ty podrážky. Pojď. Musíme s ním hrát, potřebuje dvě nabídky, pojď. Soubo, dělej! Dobře, Alexi! Dobře, Horníčku! Posím hrát, posím hrát, posím hrát! Vali, pojďte spolu hrát! Hraj, hraj! Máme znovu! Sudí! Pojď, máme standardku, jo? Pane rozhodčí! Hornis! Thank you.
Pojďte ti hrát, Maňas, pojďte ti hrát!